Ahoj, je 20. března a toto je 41. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. A už jsem tady zase. A se mnou přehled toho, co se stalo a co se chystá. A tento týden se toho stalo celkem dost. Byli jsme s kamarádem podívat se na networkingovou akci Social Business Breakfast, kde mimo jiné mluvila Eva Pavlíková o projektu Česko Digital, tedy síti expertních dobrovolníků. Měli jsme tak možnost si ověřit myšlenku, potřeby, otevřené platformy, vzájemně propojených i samostatně využitelných komponent. Jsme v Čechách a tak se samozřejmě na jejich sleku našlo něco málo, ale o to hlasitějších lidí s obvyklým přístupem. Proč to vůbec dělat, když je to náročné? Už existuje něco trochu podobného. Nebo v IT světě běžné, proč v tomto jazyce jiný je lepší? No možná se někdy i vám stalo, že jste se ve společnosti podělili o své úvahy a našel se někdo s povýšeným výrazem a pronesl frázi Don't invent the wheel, neboli nevynalézej kolo. Jako byste byli ten poslední hlupák, že nevíte, že už kolo existuje. Co na to říct? Od dob si řízlého špalku přes loukotě až po dnešní disky ze superslitin s pneumatikou se stále ukazuje, že je co zlepšovat a posouvat se tak kupředu. Ale co už, jsme v Čechách. To, že jsou tací asi v každé širší společnosti ještě neznamená, že celá společnost je taková a Česko Digital není výjimka. Stojí za množstvím opravdu zajímavých projektů a mezi tím vším se našlo několik hlasů a podnětů, které potřebu našeho řešení naopak potvrzují. Aplikace Pads Playground se nachýlá téměř ke zveřejnění, až se nakonec včera večer objevil ještě jeden nedostatek, který bude potřeba odladit. Ale už se to blíží a nikdy jsme nebyli blíž. A je to opravdu skvělé. Rychlost celé aplikace se i díky výbornému Nete frameworku pohybuje v řádech milisekund. Tento týden je tedy úkol jasný. Také budeme pokračovat v tématu person potenciálních zákazníků a pomalu se blíží potřeba přípravy webové prezentace, která by představila nás, naší misi, co jsme vytvořili a na čem pracujeme. Jak je vidět, práce je víc než dost. Zatím se s vámi loučím, přeju, ať se daří vám i vašim snům a ahoj!